29 hodin do konce, tak teď kálčí se tohle asi půjdou rychle na koš za dva body. Je to Peťa Stametkovič a trojka. Tak Raymond, na dvě šestky dál. Tak co teď? A je to Blaž Paulem! Nemanja a Baraš prodriboval celé hřiště. Heimonda, dobře to dopadlo. Ještě Dario Rakočevič, velký boj o míč, ale je to vítězství pro Hradec Králové.